wünsche euch einen wunderschönen guten Abend. Trzeba krasny wieczór. Und vielen Dank für die Möglichkeit, hier zu sein. A moc děkuju za tu příležitost, že tady můžeme být. Ich war schon hier diesen Herbst in Hoštalkova. Já už jsem tady tenhle podzim byl v Hoštalkově. Und weil es mir so gut gefallen hat, machen wir jetzt die Flitterwoche dort. A protože se mi tady tak moc líbilo, tak tady teďkom trávíme s mojí manželkou Libanky. So, wir haben letzten Samstag geheiratet. Minulou sobotu jsme měli svatbu. Und jetzt gehen wir in den Wäldern da oben spazieren. A teďkom se procházíme tam v těch krásných lesích v Hoštalkově. Ja. Ich bin eingeladen worden, um von meiner Geschichte zu erzählen. Byl jsem pozván, abych tady vyprávěl svůj příběh. Und wisst ihr, wenn wir über eine Geschichte reden, dann gibt es einen Anfang und ein Ende. A když jsem mluvil o nějakém příběhu, tak tam je obvykle nějaký začátek a nějaký konec. Und meistens gibt es auch jemanden, der diese Geschichte erfunden hat. A občas bývá někdo, kdo třeba nějaký ten příběh vymyslí. Es gibt viele Geschichten auch in Filmform. Existuje hodně příběhů, které byly zfilmovány. Da gibt es meistens ein Drehbuch und ein Regisseur. A existuje třeba nějaký scénář a režisér. Und da gibt es eine richtige Story. A tam je opravdu nějaká ta story, příběh. Weiß nicht, vielleicht habt ihr mal davon geträumt, auch in so einem Film irgendwie mitzuspielen. Možná někdo z vás dokonce snil o tom, že by si mohl v takovém filmu zahrát. Irgendwie so eine Hauptrolle zu bekommen oder so. Dostat třeba nějakou hlavní roli. Das kannst du haben. A to se může rychle stát. Wir sind alle Teil einer Geschichte. Všichni jsme součástí nějakého příběhu. Und Gott ist Regisseur. A ten režisér je Bůh. Wisst ihr, jeder Tag ist wie eine nächste Serie. Každý den je jako další díl. Und das Tolle ist, dass das Ganze kein Film ist, sondern die Realität. A to, co je na tom skvělé, není to, že to je nějaký film, ale to, že to je realita. Die Bibel ist das Drehbuch. Bible je určitý scénář. Da stehen alle Szenen von Anfang bis zum Ende drin. Jsou tam všechny ty scény od počátku až do konce. Ich möchte euch mal einen Vers vorlesen aus Epheser 2, Vers 10. Rád bych vám přečetl jeden verš, který je v listu Efeským, 2. kapitola, 10. verš. Das ist einer meiner wichtigsten Verse überhaupt. A je to jeden z těch nejdůležitějších veršů vůbec. Da sagt Paulus, wir sind sein Werk, geschaffen in Christus Jesus, zu guten Werken, die Gott zuvor bereitet hat, damit wir in ihnen wandeln können. A v tom listu Efeským v 2. kapitole 10. verši tam napsáno, jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Hier beschreibt Paulus zwei Werke. A tady Pavel popisuje dvě díla. Das eine sind Werke, die Gott vorbereitet hat. To jedno, ty první jsou díla, které Bůh připravil. Ich weiß nicht, ob du dir dessen bewusst bist. Ale tuším, jestli jste si toho vědomí. Aber Gott hat einen Plan mit deinem Leben. Ale Bůh s tvým životem má plán. Gott hat einen Plan mit dieser ganzen Welt. A Bůh má plán s celým tímhle světem. Und Gott erreicht sein Ziel. A Bůh dosáhne svého cíle. Und Gott hat einen Plan mit deinem Leben. A Bůh má taky plán s tvým životem. Christenleben bedeutet, dass wir bewusst integriert in Gottes Plan leben. A žít jako křesťan znamená, že se vědomě necháme zapojit do toho Božího plánu. Und zwar so, dass Gott uns zum Segen setzen kann für andere Menschen. A to tak, aby nás Bůh mohl použít jako požehnání pro další lidi. Und so, dass du in dein Element kommst. A to, aby ses našel v tom, co je právě pro tebe. Du bist einzigartig. Jsi jedinečný. Gott kann dich einzigartig gebrauchen. A Bůh tě také jedinečným způsobem může použít. Wenn du aufhörst, andere Menschen zu kopieren.
Když přestaneš kopírovat ostatní lidi. Wenn du anfängst, dich an Jesus zu orientieren. Když se začneš zaměřovat a soustředit na Ježíše. Und Gott kann viel, viel mehr tun in deinem Leben, als du dir vorstellen kannst. A Bůh ve tvém životě může udělat mnohem víc, než si dokážeš představit. Gott will dich in seinen Plan integrieren. A Bůh tě chce zapojit do toho svého plánu. Aber das Ziel ist nicht, dass wir Wunder erleben. Ale ten cíl není, abychom prožívali zázraky. Die können wir erleben. A ty můžeme prožít. Und ich kann euch einige berichten. A o některých vám i řeknu. Aber das ist nicht das Ziel. Ale to není ten cíl. Sondern das Ziel beschreibt Paulus mit dem ersten Werk. Ale ten cíl Pavel popisuje tím prvním dílem. Paulus sagt, wir sind sein Werk. Pavel tam říká, jsme Kristovo dílo. Christus will in dir am Werk sein. A Christus v tobě chce působit. Da ist das Ziel. To je ten cíl. Dass Christus in dir Gestalt gewinnt. Aby se Kristus v tobě zhmotnil, byl v tobě. Das ist das Zentrum des Christenlebens. A to je střed celého křesťanského života. Dass Christus sich durch mich verwirklichen kann. Aby se Ježíš mohl uskutečňovat skrze mne. Dass Christus sein Wesen in mir und durch mich verwirklichen kann. Aby Christus to své bytí mohl skrze mě a ve mně prožívat. Viele Menschen in den Kirchen ahnen noch nicht einmal, was wahres Christenleben ist. A musím žel říct, že spousta lidí v církvích netuší, co to je křesťanský život, opravdový křesťanský život. Vielleicht kennt ihr den Spruch, viele sehen vor lauter Bäumen den Wald nicht mehr. Možná znáte to úsloví. Pro samé stromy není vidět les. Kennt ihr den Spruch? Ja. Man sieht vor lauter Bäumen den Wald nicht mehr. Jo, kvůli samým stromům není vidět les. Und so sehen viele vor lauter Christen Christus nicht mehr. A často se stává, že lidé pro samé křesťany nevidí Krista. Oder sie sehen vor lauter Kirchen sehen sie Gott nicht mehr. A nebo kvůli tolika církvím nevidí Boha. Und vor lauter Kirchentheologie sehen sie Theo nicht mehr. A pro samou teologii nevidí Boha Theos. Ja. Man ist blind. Někdy je člověk proto slepý. Viele meinen Christenleben besteht darin, Traditionen fortzusetzen. Mnozí lidé si myslí, že křesťanský život spočívá v tom, že pokračujeme v určitých tradicích. Oder regelmäßig zur Kirche zu gehen. Nebo chodíme pravidelně do kostela. Und das kann alles richtig und wichtig sein. A to může být všechno správné a dokonce důležité. Aber das ist nicht das Wesen. Ale to není to podstatné. Du kannst das Wesen nicht ersetzen. Protože to podstatné se nedá nahradit. Und das ist Christus selber. A to je Kristus sám. Und dieses Geheimnis, dass Jesus Christus in dir lebt. A tohle tajemství, že Ježíš Kristus žije v tobě. Und zwar so, dass du keine Diskussion mehr brauchst. A to tak, že potom nepotřebuješ žádné diskuze. Sondern du weißt, Jesus ist da. Ale prostě víš, že Ježíš tam je. Das ist ein ganz anderes Lebensbewusstsein. A to je úplně jiné životní uvědomění. Ich kann euch eines sagen, es gibt nichts fantastischeres als integriert in Gottes Plan zu leben. A můžu vám říct, na světě neexistuje nic fantastičtějšího, než žít zapojen do Božího plánu. Auf der einen Seite zu erleben, wie Christus dich verwandelt. V první řadě prožít to, jak tě Kristus proměňuje. Ich kann euch eins versichern. O jednom vás můžu ujistit. Ich bin nicht mehr der gleiche wie früher. Už nejsem ten samý, jaký jsem býval. Nicht mal mehr annähernd. Ani vzdálený. Und dennoch bin ich noch nicht am Ziel. A přesto ještě nejsem u cíle. Aber ich erkenne mich selber nicht mehr. Ale nikdy se sám nepoznám. Wenn ich auf mein früheres Leben sehe, když se dívám na svůj život předtím, ist das für mich ein fremder Mensch. Je to pro mě někdy cizí člověk. Die Ansichten, die ich hatte, názory, které jsem měl, die Einstellungen, die ich hatte, postoje, které jsem měl, das ist ein anderer Mensch. To byl jiný člověk. Ich habe Dinge getan, die ich heute nicht mehr nachvollziehen kann. Dělal jsem věci, které dneska nechápu. Und das ist das Fantastische. A to je to fantastické. Paulus sagt, wenn wir in Christus sind, sind wir eine neue Schöpfung.
A Pavel říká, když jsme v Kristu, stává se z nás nové stvoření. Das Alte ist vergangen. To staré pominulo. Es wird alles neu. Všechno je nové. Und wir können auch im äußeren Leben Jesus erleben. A můžeme Ježíše prožít v tom vnějším životě. Ich möchte euch kurz so einen Abriss von meinem Leben, die von der Geschichte meines Lebens geben. Rád bych vám dal takový drobný průřez mým příběhem. In Jeremia 1, Vers 5 steht, u Jeremiáše v první kapitole v pátém verši je napsáno. Dříve než jsem tě vytvořil v životě matky, znal jsem tě. Dříve než jsi vyšel z luna, posvětil jsem tě, dal jsem tě pro národům za proroka. Da steht, bevor du im Mutterleib gebildet warst, hat Gott schon einen Plan mit Jeremia gehabt. Tam je napsáno, dříve než byl v luně té matky, měl už s ním Bůh svůj plán. Meine Geschichte beginnt nicht mit meiner Geburt. Můj příběh nezačíná mým narozením. Und sie beginnt auch nicht mit meiner Zeugung. A nezačíná ani tím, když jsem byl splozen. Gott hat einen Plan mit mir. Bůh se mnou měl plán. Und genauso mit dir auch. A stejně tak má i s tebou. Du bist nicht ein Produkt von Zufall. Nejsi výsledkem nějaké náhody. Aber de facto bin ich in Rumänien geboren. Ve skutečnosti jsem se narodil v Rumunsku. Damals war Kommunismus. To bylo ještě za doby komunismu. Und habe dort 5 Jahre gelebt. A žil jsem tam 5 let. Und das hat mich stark geprägt. A to mě silně ovlivnilo. Man weiß, dass die Kinderjahre sehr prägend sind. A to se ví, že ty první roky vás velmi ovlivní. Und mit 5 Jahren kamen wir nach Deutschland. Když mi bylo 5 let, tak jsme se přestěhovali do Německa. Meine Eltern sind Deutsche. Moji rodiče jsou Němci. In Rumänien gab es viele deutsche Städte. V Rumunsku tak bylo celá řada německých měst. Und ich habe in Deutschland schon als Kind wahnsinnige Probleme gehabt. A jako školák jsem už v Německu měl obrovské problémy. Weil ich konnte nicht richtig Deutsch. Neuměl jsem pořádně německy. Dann haben mich die anderen Kinder schikaniert. A ty ostatní děti mě šikanovali. Und das habe ich als Kind nicht verstanden. Jako dítě jsem to pochopil. Ich bin bespottet worden. Posmívali se mi. Ich bin geschlagen worden. Mlátili mě. Das ging so weit, dass ich Angst hatte. A já jsem se bál. Ich hatte Angst, in die Schule zu gehen. Měl jsem strach jít do školy. Ich hatte Angst, schlafen zu gehen. Měl jsem strach jít spát. Mit 10, 11 Jahren war ich ein psychisches Wrack. A když mi bylo takových 10, 11, tak jsem byl psychický vrak. Und wisst ihr, was, wenn man als Mensch etwas Negatives erlebt, das macht etwas mit einem. A víte, když jako člověk něco prožijete negativního, tak to s vámi něco udělá. In mir war so ein Cocktail aus Frust und Angst und Wut und Schmerzen. Ve mně se vařil takový koktejl frustrace, bolesti, to všechno toho špatného. Und das Ganze ist in mir geschwollen. A ono to bobtnalo. Wie ein Vulkan. Pomalu jako sopka. Und ich habe als Kind gehört über Jesus. Jako dítě jsem slyšel o Ježíši. Ich habe die biblischen Geschichten kennengelernt. Znal jsem ty biblické příběhy. Aber ich habe Gott nicht verstanden. Ale Bohu jsem nerozuměl. Wenn Gott Liebe ist, warum muss ich dann sowas erleben? Pokud je Bůh láska, jak to, že já musím prožívat něco takového? Ich glaube nicht, dass das Gottes Wille war, dass ich das erlebe. Nevěřím tomu, že to byla Boží vůle, že bych chtěl, abych něco takového prožil. Wir leben in einer gefallenen Welt. Žijeme v padlém světě. Wir leben in einer Welt voller Sünde und Elend. Žijeme ve světě, který je plný hříchu a bídy. Und genau deshalb brauchen wir Jesus. A právě proto potřebujeme Ježíše. Der uns rettet. Který nás zachrání. Der uns verändert. Který nás mění. Der uns heilt und uns die Kraft gibt. Který nás uzdraví a dá nám sílu. Ein anderes Leben zu führen. Žít jiným životem. Wisst ihr, wenn
Wenn Menschen euch etwas Böses tun, dann provoziert das eine Reaktion. Víte, když vám ostatní něco zlého budou dělat, tak to vždycky vyprovokuje reakci. Wir sind so. Takový jsme. Wenn du ein Baby anstrahlst, dann strahlt es zurück. Když se na děťátko budete usmívat, tak ono se na vás usměje. Wenn du aber ein böses Gesicht machst, když budete nějak dělat ošklivé obličeje, dann fängt es an zu weinen. Tak začne brečet. Alles, was uns Menschen tun, provoziert eine Reaktion. A všechno to, co nám lidé dělají, vyprovokovává určitou reakci. Und das Böse, das du erlebst, kann aus dir einen schlechten Menschen machen. A to zlé, co prožiješ, tebe může udělat zlého člověka. Man wird selber aggressiv. Člověk sám začne být agresivní. Oder man wird innerlich gebrochen. Nebo vás to vevnitř zlomí. So viele Menschen liegen nachts wach mit lauter Hassgedanken. Mnoho lidí v noci nemůže spát a pronásleduje nenávistné myšlenky. Und man fühlt sich wie ein Opfer vom Bösen. A člověk se cítí jako oběť toho zlého. Ich war auch ein Opfer vom Bösen. Já jsem byl taky oběť toho zlého. Aber ich kann dir eine sagen. Ale jednu věc můžu říct. Durch Jesus Christus bin ich ein Täter des Guten geworden. Ale díky Ježíši Kristu jsem se stal činitelem dobra. Du kannst ein Opfer des Bösen sein oder ein Täter des Guten. Můžeš být oběti zlého, anebo činitelem dobré. Allein Jesus kann dir die Kraft geben, das Schlechte mit dem Guten zu besiegen. Jenom Ježíš ti může dát sílu porazit to zlé dobrým. Sonst wäre ich heute nicht hier. Jinak bych tady dneska nebyl. Mit 11-12 Jahren habe ich mir einen Boxsack gebaut. Když mi bylo tak 11-12, tak jsem si udělal boxovací pytel. Und hab meine ganze Wut in den Boxsack reingeschlagen. A všechnu tu svou nenávist jsem vymlátil do toho pytle. Weil ich diese Menschen gehasst habe, die mich schikaniert haben. Protože jsem nenáviděl ty lidi, kteří mě šikanovali. Ich hatte von Jesus gehört. Já jsem o Ježíši slyšel. Aber hören hilft nichts. Ale to, že o něm slyšíte, to moc nepomůže. Ich hatte keine persönliche Entscheidung für Jesus getroffen. Já jsem se osobně pro něj nerozhodl. Ich hatte mich nicht entschieden, diesen Weg mit Gott zu gehen. A nerozhodl jsem se jít tou cestou s Bohem. Dann kam der Tag, wo ich das erste Mal zurückgeschlagen habe. A potom přišel ten den, kdy jsem to těm útočníkům poprvé vrátil. Irgendeiner von der Schule hat mir in den Hintern getreten. Jo, jeden ze školy mě kopl do zadku. Und das war der letzte, der mir in den Hintern getreten hat. A to byl ten poslední, který mě kopl do zadku. Ich habe mich umgedreht und habe ihm mit der Faust ins Gesicht geschlagen. Já jsem se otočil a praštil ho pěstí do obličeje. Krankenwagen kam. Přijela sanitka. Die ganze Schule war aus. Jo, celá ta škola byla na nohou. Der Typ lag da und hat nur noch gezuckt. On tam ležel na zemi. Ich habe ihm das Auge reingeschlagen. Praštil jsem ho do oka. Ich wusste nicht, was ich gemacht habe. Já jsem netušil, co mám dělat. Ich war ein Kind. Byl jsem dítě. Meine Mutter kam heulend in die Schule gerannt. Moje matka s pláčem přišla do školy. Der Typ war wochenlang im Krankenhaus. A ten kluk byl několik týdnů v nemocnici. Mir hat niemand mehr in den Hintern getreten. A už mě nikdo do zadku nekopal. Eine Stimme hat mir gesagt, Cornelius, das ist der einzige Weg, auf dem du Frieden finden wirst. A takový hlas mi říkal, Cornelie, to je jediná cesta, kde najdeš svůj klid. Du musst für deinen Frieden kämpfen. Za svou svobodu musíš bojovat. Ich wusste, ich werde auf diesem Weg nicht glücklich. Já jsem viděl, že na téhle cestě nebudu šťastný. Aber ich sah keine Alternative. Ale neviděl jsem žádnou jinou alternativu. Und so geht es vielen, die Jesus nicht kennen. A tak to funguje u mnoha lidí, kteří Ježíše neznají. Ich hatte noch nicht begriffen, welche Möglichkeit ich durch Jesus habe. Já jsem nepochopil, jakou možnost v Ježíši mám. Ich habe dann fast jeden Tag Schlägerei gehabt. Potom skoro každý den jsem tam měl nějaké rvačky. Mir hat es gereicht, wenn mir einer nur dumm angeguckt hat. A už mi někdy stačilo, když se na mě někdo hloupě podíval. In mir war so viel Hass und Wut. Ve mně bylo tolik nenávisti a zuživosti. Ich habe nur reingeschlagen, dass er scheppert und halt. Jo, takže jsem rozdával rány. Und
besser wurde nichts. Ale nic se nezlepšilo. Gebrochene Knochen. Měl jsem nějaké zlomené kosti. Zähne rausgeschlagen. Vyražené zuby. Ja, das war meine Teenagerzeit. To bylo moje dospívání. Und ich weiß heute, dass ich unter diesem Fluch der Sünde war. A dneska vím, že jsem byl pod kletbou hříchu. Andere hatten sich an mir versündigt. Jiní se provinili na mě. Und jetzt war ich selber voller Sünde. A teď jsem byl já plný hříchu. Und so geht das auf der ganzen Welt. A tak to funguje na celém světě. Das ist wie ein Dominoeffekt. Je to takový dominoeffekt. Die Sünde ist ansteckend. Hřích je nakažlivý. Es reicht, dass dich jemand dumm anschaut. Někdy stačí, že se na vás někdo hloupě podívá. Man fühlt sich provoziert. A člověk se cítí vyprovokovaným. Oder erniedrigt. Nebo poníženým. Und manche, die tragen so viel Hass mit sich herum, die explodieren, wenn nur ein falscher Blick kommt. Jo, a ti lidé, kteří v sobě nosí ten koktejl, ten nenávistí a služivosti, explodují, stačí jim jenom nějaký špatný pohled. Ja. Das ist schlimm. To je špatné. Aber es gibt eine Lösung. Ale existuje řešení. Und das ist Jesus. A to je Ježíš. Ich habe mit 14 Jahren habe ich Jesus persönlich mein Leben aufgenommen. Ve 14 letech jsem do svého života osobně přijal Ježíše. Ich war auf einer Evangelisation. Byl jsem na jedné evangelizaci. Und habe überhaupt nichts erwartet an dem Abend. A musím říct, že jsem ten večer vůbec nic nečekal. Da war ein Prediger da. Tenkrát tam byl jeden kazatel. Und von denen hatte ich sowieso die Schnauze voll. A lezl mi docela na nervy. Für mich waren die Prediger alles richtige Heuchlung zu leben. A pro mě všichni ti duchovní a kazatelé tehdy byli pokrytci. Die meisten Prediger, die ich getroffen habe, die haben wie ein Blinder von der Farbe geredet. A většina těch duchovních, které jsem tehdy potkal, mluvila asi tak o Ježíši jako slepý o barvách. Du hast irgendwie gemerkt, dass die selber nicht glauben, was die da erzählen. A někdy jste si všimli toho, že sami nevěří tomu, co vypráví. Und der Typ aber war anders. Ale tenhle chlapík byl jiný. Als der redete, ist etwas Interessantes passiert. A když mluvil, tak se u mě stalo něco zajímavé. Ich saß da und der redete nur zu mir. Já jsem tam seděl a zdálo se mi, že on mluví jenom ke mně. Und das hat mich hyperaggressiv gemacht. A to mě super naštvalo. Weil ich dachte, die Ältesten aus der Gemeinde haben den manipuliert, um mich zu bekehren. Já jsem si říkal, aha, tak ti starší z toho našeho sboru ho navedli a řekli mu něco o mně, aby mě obrátil. Ich dachte, die haben den die ganzen Geschichten von mir erzählt. A určitě mu povyprávěli všechno o mně. Und ich bin wirklich zu dem Prediger hingegangen. Já jsem za ním potom zašel. Und habe ihn gefragt. A zeptal jsem se ho. Wer hat dir den ganzen Scheiß über mich erzählt? A ptal jsem se ho, kdo ti navykladal všechny ty kraviny o mně? Der wusste nicht mal, wer ich bin. A on ani nevěděl, kdo jsem. Und dann war ich erschrocken. A tam to mě vyděsilo. Und ich bin am nächsten Tag wieder hin. Druhý den jsem tam zase šel. Und dann merkte ich, dass der eigentlich gar keine Geschichten von mir erzählt. A tam jsem teprve pochopil, že on nevypráví moje příběhy. Sondern der war auf meiner Wellenlänge. Ale že se v podstatě naladil na mou vlnovou délku. Irgendwie hat er mein Herz erreicht. Nějak se dotkl mého srdce. Und das Thema war der Gott, der dich sieht. A to téma tehdy znělo Bůh, který tě vidí. Das ging um eine biblische Person, die in der Wüste war, ohne Hoffnung und das Leben eigentlich am Ende. A bylo to o jedné osobě, která byla v poušti, bez naděje, bez nějakých vyhlídek. Und genau, so ging's mir. A podobně to bylo se mnou. Leute, ich sag's euch ganz ehrlich, ich hab wirklich mit dem Gedanken gespielt, mich umzubringen. Já vám to řeknu velmi upřímně. Já jsem si tehdy pohrával s myšlenkou, že spáchám sebevraždu. Ich konnte nicht mehr und ich wollte nicht mehr. Nemohl jsem dál a neměl jsem sílu jít dál. Ich hatte angefangen, Bilder darüber zu malen und Gedichte über den Tod zu schreiben. Já začal jsem si malovat takové obrázky o smrti a básničky o smrti. Und meine Mutter hat die Krise gekriegt. No a moje maminka dostala depresi. Ich war völlig am Ende. Já jsem byl na konci svých sil. Und
An dem Abend begriff ich genau das, was ich euch vorher gesagt habe. A přesně toho večera jsem pochopil přesně to, co jsem vám tady řekl. Dass andere an mir schuldig geworden waren. To, že se na mě jiní provinili. Aber dass ich mittlerweile selber an anderen schuldig war. Ale že jsem se i já provinil na těch ostatních. Und ich begriff, wer Jesus ist. A já jsem pochopil, kdo Ježíš je. Der Schöpfer des Universums. Stvořitel vesmíru. Und dass auf diese Welt kam, um mich zu retten. A že přišel na tuhle zem, aby mě zachránil. Ich brauchte Vergebung. Potřeboval jsem odpuštění. Aber ich brauchte auch Veränderung. Ale potřeboval jsem i změn. Ich brauchte Identität. Potřeboval jsem nějakou identitu. Ich brauchte Kraft. Sílu. Ich brauchte ein Ziel. Ziel. Was sollte ich mit meinem Leben machen? Co jsem měl dělat se svým životem? Und ich begriff den Abend, dass Gott mit meinem Leben einen Plan hat. A toho večera jsem pochopil, že Bůh s mým životem má svůj plán. Jesus starb für dich. Ježíš za tebe zemřel. Um dir zu vergeben. Aby tě odpustil. Um dich zu erneuern. Aby tě obnovil. Und um dich in seinen Plan zu integrieren. Aby tě zapojil do svého plánu. Und ich sage euch, an dem Abend ist ein ganz neues Kapitel in meinem Leben begonnen. A můžu vám říct, že ten večer v mém životě začala úplně nová kapitola. Ich bin nach vorne gegangen bei der Evangelisation. Při té evangelizaci jsem potom šel dopředu. Und ich wollte Vergebung. A to už chtěl jsem odpuštění. Und ich wollte integriert in Gottes Plan leben. A chtěl jsem být zapojen do toho Božího plánu. Und ich habe Jesus in meinem Leben aufgenommen. Přijal jsem Ježíše do svého života. Das hatte bei mir nichts mit Tradition zu tun oder irgendetwas. A mě to nemělo nic společného s tradicí nebo s něčím podobným. Sondern mit Realität. Ale s realitou. Und ich sage euch, das war das stärkste Erlebnis, das ich jemals hatte. A můžu vám říct, že to byl nejsilnější zážitek, který jsem kdy měl. Als Jesus in mein Leben kam. Když Ježíš do mého života vstoupil. Ich habe ihn nicht gesehen. Já jsem ho neviděl. Aber ich weiß, dass in mich gekommen ist. Ale vím o tom, že do mě vstoupil. Im Geist. V duchu. Ich habe mich 50 kilo leichter gefühlt. Cítil jsem se o 50 kilo lehčí. Weil ich wusste, mir ist vergeben. Protože jsem věděl. Bylo mi odpuštěn. Und der Prediger, als wir beteten, sagte folgende Worte. A ten kazatel, když jsme se potom modlili, řekl tyhle slova. Er sagte, Cornelius, ich soll dir von Gott sagen, du sollst Evangelist werden. A on mi tehdy řekl, Bůh mi vložil na srdce, abych ti řekl, že budeš jednou evangelista. Und ich wusste nicht, was das bedeutet. A já jsem ani nevěděl, co to znamená. Und ich habe gesagt, jetzt sei mal froh, dass ich mich bekehrt habe. Jsem mu říkal, ještě trochu drze, buď rád, že jsem se vůbec obrátil. Ich wollte nicht frech sein. Nechtěl jsem být drzý, ale... Aber ich wusste nicht, was das bedeutet. Ale já jsem netušil, co si s tím počít. Aber mir wurde plötzlich klar, Gott hat einen Plan mit meinem Leben. Ale najednou mi došlo, že Bůh s mým životem má svůj plán. Ich weiß nicht, wie sich das für dich anhört. Netuším, jak se vám to poslouchá. Wenn du hörst, Gott hat einen Plan mit deinem Leben. Když slyšíte, že Bůh s vaším životem má svůj plán. Macht dir das Angst? Máte z toho strach? Oder hast du vielleicht deine eigenen Pläne und Ziele? A nebo máte své plány a cíle? Denkst du, Mensch, Meier, das könnten ja unterschiedliche Richtungen sein. A nebo si řeknete, no jo, ale tak ty plány nemusí stejným směrem, že někdy ty naše jdou opačným. Du musst dir folgendes überlegen. A musíte uvažovat nad tímhle. Gott, der dein Leben geschaffen hat, der weiß am besten, wie es gelingen kann. Bůh tvůj život stvořil. A on nejlíp ví, jak se podaří. Und Jesus, der am Kreuz für dich gestorben ist, der kann es nur gut mit dir meinen. A Ježíš, který za tebe zemřel na kříži, ten to s tebou myslí jenom dobře. Vertrau ihm. Důvěř mu. Gehorch ihm. Poslouchej. Wisst ihr was, wir haben heute ein Problem mit Gehorsam. Víte, dneska máme problém s poslušností. Ich hatte ein Riesenproblem mit Gehorsam. Já jsem měl obrovské problémy s poslušností. Ich war absolut rebellisch. Já jsem byl takový ten rebel. Und das bin ich bis heute. A to jsem až do dnes. Ich mache nicht einfach Sachen, nur weil sie andere machen wollen. Já nedělám věci jenom proto, co dělají ostatní a chtějí dělat. Ich bin rebellisch, wenn es gegen Gott geht. Wenn es gegen Gott geht. Jsem rebel, když to jsou věci, které jdou proti Bohu. Weil ich gemerkt habe, dass Gehorsam an Gott das Beste ist, was dir passieren kann.
Protože jsem zjistil, že poslouchat Boha je to nejlepší, co člověk může udělat. Das ist das Allerbeste. Je úplně to nejlepší. Es ist so genial, dass wir gehorsam sein können. Je to geniální, když můžeme být poslušní. Schau, ich hatte als Jugendlicher Probleme mit Gehorsam. Jako mládežník jsem měl problémy s poslušností. Weil da Menschen waren, ja, denen ich nicht vertrauen konnte. Protože tam byli lidé, kterým jsem nemohl důvěřovat. Warum soll ich denen gehorchen? Proč bych je měl poslouchat? Damit hatte ich ein Problem. S tím jsem měl problém. Aber Gott weiß doch am besten, was wir brauchen. Ale Bůh ví nejlíp, co potřebujeme. Ich habe mein Leben lang festgestellt, dass Gehorsam an Gott das Beste ist, was mir passieren kann. Já jsem za ty léta svého života zjistil, že poslouchat Boha je to nejlepší, co se mi může přihodit. Ich habe später theologische Ausbildungen gemacht. Později jsem studoval teologii. Ich kam mal dort in den Raum. Přišel jsem tam do jednoho pokoje. Da waren lauter theologische Studenten. Tam byli sami studenti teologie. Und die hatten eine Diskussion. A měli diskuzi. Woher weiß ich, dass ich den Heiligen Geist habe? Odkud tak můžu vědět, že mám Ducha Svatého? Das würde ich das auch mal gefragt. Woher kann man wissen, dass ich den Heiligen Geist habe? Odkud tak můžete vědět, že máte Ducha Svatého? Und als ich reinkam, haben die gesagt, Cornelius, was meinst du dazu? A když jsem nám vešel do té místnosti, tak se mě ptali, co si o tom Cornelie myslíš? Und habe ich gesagt, es ist völlig egal, ob du den Heiligen Geist hast. Já říkám, je úplně jedno, jestli máte Ducha Svatého. Was? Co? Na říká, es ist völlig egal, ob du den Heiligen Geist hast oder nicht. Říká, to je úplně jedno, jestli máš Ducha Svatého nebo nemáš. Die waren alle erschrocken. Všichni se vyděsili. Na říká, gesagt, die Frage ist doch, ob dich hat. Říká, ta otázka je, jestli on má tebe. Denk mal drüber nach. Uvažuj nad tím. In der Bibel steht, der Heilige Geist ist der Herr. V Biblii je napsáno, že Duch Svatý je ten, je Pán. Es geht nicht darum, ob ich den Heiligen Geist habe. Nejde o to, jestli já mám Ducha Svatého. Sondern ob der Heilige Geist mich hat. Ale jestli Duch Svatý mě má. Und wenn wir die Frage aber umdrehen. A když tu otázku otočíme? Dann könnte Gott fragen, woher weiß Gott, dass dich hat? A když otočíme tu otázku, odkud Bůh ví, že nás má? Woher weiß Gott, dass dich hat? Jak to Bůh může vědět, že nás má? Že má tebe? Das weiß nur, wenn du gehorsam bist. To ví jenom tehdy, když jsi poslušný. Alles andere bringt nichts. Nic jiného nepřináší žádné jiné výsledky. In Apostelgeschichte. Ve skutcích apoštolovských, 5. kapitole. Apostelgeschichte 5:32. A tam verš 32. Da steht's genau so drin. Je to přesně tam napsáno. Und wir sind seine Zeugen, was diese Tatsache betrifft, und auch der Heilige Geist, welchen Gott denen gegeben hat, die ihm gehorchen. My jsme svědkové toho všeho a s námi Duch Svatý, kterého Bůh dal těm, kdo ho poslouchají. Schau mal. Ist es ein Privileg für dich, Gott zu gehorchen? Podívej, je to pro tebe privilegium Boha poslouchat? Ja, denk doch mal nach. Zkus o tom uvažovat. Wem willst du sonst gehorchen? Koho jiného chceš poslouchat? Du kannst drei Menschen nach ihrer Meinung fragen. Můžeš se zeptat třech lidí na určitou věc, co si oni myslí. Und kriegst fünf verschiedene Vorschläge. A obvykle dostaneš pět různých odpovědí. Auf wen soll man hören? Kdo má člověk poslouchat? Wie soll ich leben? Jak mám žít? So wie der Fernseher mir das zeigt? Tak jak mi to ukazuje televize? Oder die Zeitungen? Nebo noviny? Oder das Radio? Nebo radio? Wie soll ich leben? Jak mám žít? Gehorche Gott. Poslouchej Boha. In allem. Ve všem. Glaube ihm. Věř mu. Schau mal, Paulus hat von diesen zwei Werken gesprochen. Podívej, Pavel tady hovořil o těch dvou dílech. Er sagt, wir sind sein Werk. A říká nám, my jsme Kristovo dílo. Und Gott hat vorbereitete Werke. A Bůh připravil své dílo v nás. Das sind zwei Werke. To jsou dvě díla. Aber die zwei gehören zusammen. A ty dvě patří dohromady. Ich möchte euch ein Beispiel geben. Rád bych vám tady dal jeden příklad. Stellt euch ein Rad vor. Představte si nějaké kolo. Beim Fahrrad oder Motorrad oder Auto. Je to jedno. Auto, kolo od auta, od kola, anebo motorky. Das besteht aus zwei Teilen. A sestává z dvou dílů. Die Felge. Nějaký ten střed. Und der Gummireifen. Jo, a ten ráfek.
Und diese beiden gehören ineinander. A ty patří v podstatě do toho jedno. Du kannst nicht nur mit dem Gummi fahren, ohne Achse und Speichen. Nemůžete jet jenom s tím vnějškem, s tím pláštěm, aniž byste měli ten střed a špice. Da ist keine Stabilität. Tam byste asi daleko nedojeli. Aber ohne Gummi geht's auch nicht. Ale bez toho pláště taky nikam nepojede. Und so ist das mit diesen beiden Werken. A stejně tak je to s těmi dvěmi díly. Schaut mal, die Achse muss in der Mitte sein beim Rad. Podívejte, v kruhu, při tom kolem, tam musí být nějaký ten střed. Und so ist es mit Jesus. Ta osa. A to je Ježíš. Er muss im Zentrum deines Lebens sein. On musí být ve středu tvého života. Wenn die Achse nicht im Zentrum ist, když ta osa není ve středu, wie willst du dann fahren? Jak chcete jezdit? Dann eiert das, boing, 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 boing. Yeah. Potom to bude všelijak poskakovat. Und wenn die Speichen nicht fest sind, a když ty špice nebudou pevné, dann hast du keine Stabilität. Nemáš žádnou stabilitu. Dann kriegt das Rad einen Achterbund. Jo, máte hnedka osmici na kole a prast. Bei den alten Fahrrädern musste man die Speichen noch richtig festdrehen. A u těch starých bicyklů ještě bylo třeba ty špice pořádně utáhnout. Und so ist es in unserem Leben. A stejně to je i v našem životě. Jesus Christus muss ins Zentrum. Ježíš Kristus musí být v tom centru. Und die Speichen müssen fest sein. A ty špice musí být pevné. Sonst kommt dein Rad nicht ins Rollen. Jinak se prostě to tvé kolo nebude točit. Das Gummi ist die vorbereiteten Werke Gottes. Ten plášť, to jsou ty připravené skutky, které Bůh připravil. Das sind Dinge, die Gott vorbereitet hat. Je to dílo, které Bůh připravil. Und da kann er auch Wunder tun. A Bůh tam může činit zázraky. Aber wir müssen lernen, Christus zentriert zu leben. Ale my se musíme naučit žít a mít toho Krista v centru. Und die Speichen stehen für verschiedene Dinge, die fest sein müssen in deinem Leben. A ty špice představují v podstatě určité věci, které v našem životě musí být pevné a jasné. Zum Beispiel die Identität in Christus. Například naše identita v Kristu. Wer bin ich durch Jesus? Kdo jsem díky Ježíši? Ein Kind Gottes. Boží dítě. Ein Bürger des Himmels. Občan nebeského království. Ein Botschafter auf der Erde. Velvyslanec na zemi. Es geht auch um Prioritäten. Jde tady i o priority. Was ist wichtig, was ist unwichtig? Co je důležité a co důležité není. Es geht auch um Werte. I o hodnoty. Was ist richtig und was ist falsch? Co správné je a co správné není. Es geht auch um die Motivation. A taky o tu motivaci. Warum tust du Dinge und warum tust du sie nicht? Proč některé věci děláš a neděláš? Schaut, Gott arbeitet an den Speichen. Podívejte, Bůh pracuje na těch špicích. Und es geht auch um die Wahrheit. A jde tam i o pravdu. So viele sind heute in der Kirche überhaupt nicht an der biblischen Wahrheit interessiert. Mnoho lidí v církvi dnes se nezajímá o tom, o pravdy, které jsou v Biblii. Sie leben mit Traditionen, žijí s tradicemi, aber sie erleben nicht die Realität. Ale neprožívají tu realitu. Zum Beispiel, dass es einen Teufel gibt. Například, že existuje ďábel. Oder Engel. Nebo anděle. Sie erleben Gott nicht. Prostě Boha neprožívají. Es ist so wichtig, dass ihr euch Zeit nehmt für die Bibel. A je mimořádně důležité, abyste si našli čas na čtení Bible. Ich verspreche euch eins. Jedno vám můžu slíbit. Wenn eure Achse nicht zentriert ist, pokud nemáte vyvážený ten střed, und eure Speichen nicht fest sind, a pokud ty špice nedrží pevně, wie soll euch dann Gott in seinen Plan integrieren? Jak vás může Bůh zapojit do svého plánu? Wie soll er uns gebrauchen? Jak nás může použít? Es geht nicht. To nejde. Es ist doch völlig klar, dass Gott uns besser gebrauchen kann, wenn wir fest werden. Je zřejmé, že Bůh nás může použít, když tyhle věci máme pevně dané. Leute, ich hab in den letzten 20 Jahren Wunder erlebt, die schwer sind zu berichten. Já jsem za posledních 20 let prožil zázraky, kterým těžko budete věřit. Gott tut heute noch genauso Wunder, wie sie in der Bibel beschrieben sind. Bůh i dnes dělá zázraky, které jsou popisovány v Biblii. Aber die Frage ist, ale ta otázka je, willst du in Harmonie mit Gott leben? Chceš žít v harmonii s Bohem? Willst du Gottes Willen tun? Chceš dělat Boží vůli? Ist es dein Herzenswunsch? Je to přání, které vychází z nitra srdce?
Schaut, ich möchte euch ein kleines Beispiel erzählen, was ich im letzten Jahr erlebt habe. Skúsim vám poprávit, co jsem prožil za poslední rok. Die Hälfte von euch wird denken, ich lüge. Myslím si, že půlka z vás si bude myslet, že lžu. Aber Gott tut seine Werke heute genauso. Ale Bůh i dneska dělá své dílo. Schaut, ich lebe in Schweden. Podívejte, žiju ve Švédsku. Wer war schon mal in Schweden? Už někdo tady z vás byl ve Švédsku? Keiner. Ja. Im nördlichen Teil von Schweden sterben alle Gemeinden momentan aus. V té severní části Švédska vymírají v podstatě všechny církve v současné době. Und Gott hat mir schon vor 20 Jahren gesagt, dass ich nach Skandinavien soll. Asi před 20 lety mi Bůh řekl, že se mám odstěhovat do Skandinávie. Aber es hat lange gedauert, mich für diese Arbeit vorzubereiten. Ale trvalo mu to docela dlouho, mě připravit na tuhle práci. Unser Leben ist eine lange Geschichte. Náš život, to je dlouhý příběh. Und letztes Jahr ging's los. A minulý rok to vypuklo. Schaut, es war so, 2016 war ich doch in Nordschweden auf einem Markt. V roce 2016 jsem tam byl na jednom trhu. Und da waren 150.000 Menschen. A to byl takový větší trh, bylo tam 150 tisíc lidí. Aber es gab keine Mission. Ale tam neexistovala žádná misie. Niemand, der Jesus zu den Menschen bringt. Nikdo, kdo by těm lidem zvěstoval Ježíše. Und Gott sagte mir, Cornelius, ich will, dass du hier ein Missionswerk beginnst. A Bůh mi řekl, Cornelie, chci, aby si tady založil misijní dílo. Ja, wie soll das gehen? Jak? Ich bin alleine da oben gewesen. Já jsem tam byl nahoře sám. Ich hatte kein Geld. Neměl jsem peníze. Aber ich kann beten. Ale mohl jsem se modlit. Ich habe gesagt, Jesus, wenn du das willst, dann musst du irgendwas tun. Pak jsem řekl, Ježíši, jestli to chceš, musíš něco udělat. Dann bin ich wieder nach Tschechien. Jel jsem do Čech. Ich bin da seit 10 Jahren in Tschechien und der Slowakei und habe hier verschiedene Dienste. Už posledních 10 let jezdím tady do České republiky a na Slovensko a mám tady evangelizace a přednášky. Und im Winter kam ich zurück nach Schweden. A v zimě jsem se vrátil zpátky do Švédska. Und dann hat man mir eine Kapelle empfohlen. Jeden z těch lidí mi tam tehdy doporučil starou modlitevnu. Ich dachte ja, ich will sogar ein Missionswerk aufbauen. A říkal jsem si, tady bych mohl založit nějaké misijní centrum. Aber die Kapelle, die konnte ich nicht besichtigen. Ale já jsem se nemohl podívat dovnitř. Und ich musste wieder nach Tschechien. Musel jsem zase do Česka. Ich hatte nur 35.000 Euro. A měl jsem jenom 35 tisíc euro. Und plötzlich sagte der Makler mir am Telefon, Cornelius, du kannst die Kapelle kaufen. A ten makléř mi potom zavolal a říká, Cornelie, tu modlitevnu bys mohl koupit. Sie kostet 30.000 Euro. Stojí 30 tisíc euro. Aber, es gibt ein Wasserproblem, ein Stromproblem und er hat die Kapelle auch noch nicht gesehen. A říká, ale jsou tam problémy s elektřinou, s přípojkou vody a já jsem ji neviděl zevnitř. Das geht so nicht. Tak to nejde. Ich wusste, wenn ich die Kapelle kaufe, habe ich nur 5000 Euro übrig und damit kann ich keine Kapelle renovieren. Takže jsem věděl, že když tu modlitevnu koupím, už bude mít 5000 euro a s tím se těžko dá nějaká stará modlitevna zrenovovat. Und ich hatte die Kapelle nicht gesehen. Já jsem ji zevnitř neviděl. Aber ich habe gebetet. Ale modlil jsem se. Ich sag Jesus, so geht das nicht. A říkám Ježíši, ale takhle to nejde. Aber wenn du willst, dass ich die Kapelle kaufe, dann musst du mir ein Zeichen geben. Ale jestli chceš, ať tu modlitevnu koupím, tak mi musíš dát znamení. In dem Moment war ich im Hotel und war im E-Mail. A v ten okamžik jsem byl v hotelu, psal jsem e-maily. Und hatte ein E-Mail bekommen. A teď mi přišel jeden e-mail. Da sagte eine Person. A tam ta osoba, která mi ho poslala, psala. Cornelius, ich hatte letzte Nacht einen Traum. Cornelie, minulou noc jsem měla sen. Dass du in diesen Ort kommst und sagst, jetzt baue ich mein Haus. Že přijdeš tady do toho našeho města a říkáš, tady postavím svůj dům. Das war ein Moment, wo ich sag, Herr, du musst mir ein Zeichen geben, ob ich die Kapelle kaufe oder nicht. A to byl ten okamžik, kdy jsem po Ježíši chtěl, ať mi dá nějaké to znamení, jestli tu mám tu modlitevnu koupit nebo ne. A was macht man da? Co tady budete dělat teďko? Ich kenne mittlerweile Gott. Ich weiß, wie Gott mich führt. Já jsem už Boha nějak poznal. Už vím, jak mě obvykle vede. Ich habe die Kapelle gekauft. Já jsem ji koupil. Ohne sie gesehen zu haben. Aniž bych ji viděl uvnitř. Mit meinem letzten Geld.
se svými posledními penězi. Wisst ihr, es ist wunderbar, auf Wasser zu gehen. Víte, je někdy úžasné vstoupit prostě na hladinu. Im Glauben zu leben. Žít ve víře. Ich kam aus Tschechien dann zurück nach Schweden. Vrátil jsem se z Česka potom do Švédska. Und hab den Schlüssel in die Kapelle. A teďka jsem strčil klíč do zámku v té modlitevně. Und war gespannt. A byl jsem napjat. Was hab ich jetzt gekauft? Co jsem to vlastně koupil? Leute, ich hab die Tür aufgemacht. Já jsem otevřel ty dveře. Und drinnen war ein fertig renoviertes Café. A uvnitř byla nově zrenovovaná kavárna. Es war genau die Idee, dort eine Begegnungsstätte zu beginnen. A to byl přesně můj nápad, že tam zřídím nějakou kavárnu, kde se lidé budou moci setkávat. Und ab dem Moment haben wir Wunder über Wunder erlebt. A od toho okamžiku jsme prožívali v podstatě zázrak za zázrakem. Ein paar Beispiele. Pár příkladů. Ich habe gesagt, Jesus, wie soll ich die Kapelle streichen? Jo, pane Ježíši, ale tak zvenku je to třeba natřít, jak to mám udělat? Ich hatte eine Idee. Dostal jsem nápad. Ich schrieb einem alten Bekannten. Napsal jsem jednomu starému známému. Der ist Malermeister. Má malířskou firmu. Du, ich habe die Kapelle gekauft. Poslíš, koupil jsem starou modlitevnu. Er sagte, du, ich komm, ich helfe dir streichen, ich zahle dir die ganze Farbe. A on mi říká, jasně, přijdu to natřít a o barvu se nestarej, tu zaplatím já. Der hat Werkzeug und Farbe gekauft im Wert von 5000 Euro. Nakoupil nářadí a barvu v hodnotě 5000 Euro. Dann haben wir gebetet. Oh, da ist so viel passiert. Was ist da passiert? Genau, war die Reparatur von Wasser und Strom. Tak, co se tam potom stalo, bylo to hrozně moc. Ty opravy to vodovodní přípojky a elektřiny. Die hat 5500 Euro gekostet. To stalo taky 5500 Euro. Ich hatte kein Geld. Já už jsem žádné peníze neměl. Dann kam der Makler und sagte, du, kein Problem, ich zahle das. A přišel ten makléř a říká, víš co, to se nestane, já to zaplatím. Gut. Dobře. Dann stand ich vor den alten Fenstern. A potom jsem tam stál před těmi starými okny. Und sagte, Jesus, wie soll ich die restaurieren? A říkal jsem si, no jak tohle mám restaurovat a opravit. Im gleichen Moment kommt ein alter Bruder. A v ten samý okamžik přišel tam nějaký starý bratr. Und sagt, Cornelius, habe ich dir erlaubnis, die Fenster zu restaurieren? A říkám, Cornelie, dovolíš mi, abych ti zrestauroval ty staré okna? Spätestens dann habe ich mich gefragt, in was für einem Film bin ich hier? Minimálně tam jsem se začal ptát, jako, co se to děje. Dann sollten wir Öffnung feiern. A potom měla být zahajovací slavnost. Und wir haben gebetet für Kirchbänke. A modlili jsme se, abychom dostali lavice. Někde. Dann hatte ich auf dem Herzen, Cornelius, geh in den Nachbarort. A tak Bůh mi vložil na srdce, abych šel tam do sousední vesnice. Und bete dort mit einem gewissen Mann. A modli se tam s jedním člověkem. Das habe ich gemacht. Jsem udělal. Ich bin dorthin. Zajel jsem tam. Und wir haben gebetet. A společně jsme se modlili. Ich habe gesagt, du, ich habe auf dem Herzen, dass wir zwei für Kirchbänke gebeten. Přišel jsem za ním a říkám, víš, Bůh mi vložil na srdce, že se my dva máme modlit za lavice do naší modlitevny. Da habe ich gebetet. Tak jsem se modlil. Da sage ich, Jesus, ich bestelle Kirchbänke in deinem Himmelkatalog. A říkám, pane Ježíši, objednávám naše lavice v tvém nebeském katalogu. On sagte dir, ich kann nur bei Amazon bestellen. A ten kamarád mi říká, já můžu objednávat jenom u Amazon. Und sag ich, du wirst sehen, der Himmel liefert pünktlicher und schneller als dein Amazon. Já mu říkám, budeš vidět. Nebe dodává rychleji a včas, víc čas než tvůj Amazon. Leute, am nächsten Tag bekam der Kirchbänke geschenkt. Druhý den dostal ty lavice. Das ist kein Witz. To není vtip. Dann haben wir gebetet, weil es sollten junge Leute kommen, um am nächsten Markt zu evangelisieren. Potom jsme se modlili, protože měli přijít mladí lidé, když měl být ten další trh, aby tam evangelizovali. Wir wussten nicht, wie viele kommen. Netušili jsme, kolik jich přijde. Leute, wir haben 21 Matratzen bekommen. Dostali jsme 21 matrací. Und es kamen dann 21 Jugendliche. A přišlo 21 mládežníků. Da sind Sachen passiert. Stali se tam věci. Dass plötzlich sogar die Zeitung kam und sagte, Cornelius, was geht denn hier ab bei dir? Wir haben gehört, hier passieren Wunder. Dokonce za námi přišli novináři a říkali, Cornelie, řekni nám, co se tady děje. My máme zprávy, že tady dějí zázraky. Die haben einen Artikel gemacht und der wurde nach ganz Nordschweden geschickt an jedes Haus. Oni o tom udělali článek a ty noviny v podstatě tam chodí do každé domácnosti v severním Švédsku. Und das war erst der Anfang. A to byl teprve začátek.
Wir hatten dann auf dem Herzen, eine Drogentherapie aufzubauen. Bůh nám potom vložil na srdce založit terapie pro lidi závislé na drogách. Das ist völliger Wahnsinn. Das ist völliger Wahnsinn. Ich bin kein Therapeut. Já přece nejsem žádný terapeut. Ich habe kein Geld. A za druhé nemám peníze. Wenn Gott einen Weg mit einem geht, dann ist das immer völlig verrückt. Víte, když s vámi Bůh jde po té cestě, tak je to v podstatě vždycky úplně šílené. Aber Gott weiß, was er tut. Ale Bůh ví, co dělá. Wir sind zusammen in eine Stadt gefahren. Společně jsme jeli do jednoho města. Dann habe ich gesagt, Leute, wir brauchen ein Haus, um diesen Drogenabhängigen zu helfen. A říkám, potřebujeme dům, abychom mohli pomoci těmhle lidem závislým na drogách. Dann die Leute haben gesagt, du bist verrückt. A ti lidi mi řekli, jsi šílený. Du renovierst eine Kapelle ohne Geld und denkst über ein nächstes Haus nach. Poslíš, ty renovuješ modlitebnu a nemáš na to peníze a teďka už uvažuješ o další domu? No, sag ich, Leute, bin ich verrückt. Tak já nejsem šílený. Ich habe kein Geld. Já nemám peníze. Ich habe keine Kraft. Nemám sílu. Ich kann das nicht. Neumím to. Aber ich weiß, dass diese Menschen Hilfe brauchen. Ale vím, že tihle lidé potřebují pomoc. Und wir können nicht die Not der Welt lösen. A my jen v tom nemůžeme nechat. Gott muss uns führen. Bůh nás musí vést. Dann habe ich gesagt, stellt euch vor, wir würden jetzt in diesen anderen Ort kommen. Představte si, že bychom teďkom šli do toho vedlejšího města. Und dort würde ein fremder Mensch auf uns zukommen und anfangen über so ein Haus zu reden. A představte si, že by k nám přišel nějaký cizí člověk a začal nám vykládat o tom, že tady je zajímavý dům prodej. Das wäre verrückt, oder? To by bylo šílené, že? Dann die gesagt, ja, das wäre verrückt. A všichni říkali, jasně, to by bylo úplně šílené. Leute, jetzt pass mal auf. Ty dávejte pozor. Wir sind in den Ort gekommen. Přišli jsme do toho místa. Und nach dem Gottesdienst kam ein Fremder auf mich zu. A po té bohoslužbě za mnou přišel mi zcela neznámý člověk. Und fing an, über so ein Haus zu reden. A začal mluvit o takovém domu. Was machst du jetzt? Co tak chcete teďkom dělat? Leute, um es kurz zu machen. Abych to zkrátil. Wir haben dann intensiv gebetet für so ein Haus. Modlili jsme se intenzivně za takový dům. Wir haben dann im Internet einen Hof gefunden. Našli jsme takový statek na internetu. Haben dafür gebetet. Modlili jsme se za to. Und haben das Geld bekommen. A ty peníze přišly. Ein Mann hat den gesamten Hof für uns gekauft. Jeden muž celý ten statek pro nás koupil. Dann habe ich gebetet für ein Wärmesystem in der Kapelle. Potom jsem se modlil za otopný systém v naší modlitevni. Weil mir einer gesagt hat, du gehst pleite mit diesem alten Wärmesystem. Protože ten jeden, který tam chodil, říká, prosím tě, s tímhle topením, to zkrachuj. Leute, ich habe gebetet, ich sag, Jesus, was soll ich machen? Já jsem se modlil a prosil, co mám dělat, Ježíš? Glaubt's oder glaubt's nicht? Ať tomu věříte nebo ne. Am nächsten Tag kam ein Mann auf mich zu. Druhý den, když přišel člověk. Und fing an, über Wärmesysteme zu reden. A začal mi vykládat o otopných systémech. Stell dir das mal vor. Ich war in der Suppenküche für arme Leute. Byl jsem navštívit kuchyni, kde vaří bezdomovců. Da kam dieser Mann rein. A přijde tam takový člověk. Setzt sich vor mich hin. Sedne si přede mě. Und fängt an, mit mir über Wärmesysteme zu reden. A začne si se mnou povídat o otopných systémech. Da sag ich, wieso kommen Sie hierher und reden über Wärmesysteme? A říkám, prosím vás, proč jste sem přišel a mluvíte o otopných systémech? Und sagte, ja, mein Sohn ist Experte dafür. Říkám, můj syn je to expert. Sag ich, das ist doch kein Grund, dass Sie herkommen und über Wärmesysteme reden. A říkám, ale to přece není žádný důvod, abyste sem přišel a mluvil o otopných systémech. Und sagte, ich habe auf dem Herz gehabt, herzukommen und darüber zu reden. A mi říká, no však co? Měl jsem na srdci prostě se přijít a bavit se o otopných systémech. Boy, was ist das für ein Film? Říkáte si, co je to za film? Aber das ist Gottes Realität. Ale to je Boží realita. Und um es kurz zu machen. Abych to zkrátil. Der Mann kam mit seinem Sohn in unsere Kapelle. Ten člověk přišel se svým synem do naší modlitevny. Die haben einen Plan gemacht. Udělali plány. Und der Mann hat alles bezahlt. A tenhle člověk celý ten systém zaplatil. 35.000 Euro. 35.000 Euro. Wir haben Schwedens modernstes Wärmesystem in der Kapelle. My máme v modlitevně ten nejmodernější systém ve Švédsku. Wir haben 200 Meter tief gebohrt, um Wärme rauszuholen. Jo, tepelné čerpadlo zavrtané 200 metrů do země. Leute, ich habe eine Kapelle gekauft mit meinem letzten Geld. Lidi, já jsem koupil starou modlitevnu za své poslední peníze. Diese Kapelle war im Ort bekannt als Geisterschloss.
O téhle modlitevně se říkalo, že to je takový strašidelný zámek tam v tom okolí. Menschen hatten Angst daran vorbeizugehen. Lidi se báli kolem toho chodit. Weil das Ding völlig fertig war. Protože zvenku to vypadalo úplně zničené. Und jetzt nach einem Jahr steht dort ein fertiges Missionswerk. A teď po jednom roce tam stojí misijní centrum. Nové. Und Gott hat für alles gesorgt. A Bůh se o všechno postaral. Und nicht genug damit. A ne dost na to. Es kamen Leute. Přišli lidé. Die auf dem Herzen haben, dort mitzuhelfen. Kteří měli na srdci, aby tam pomohli. Und es ist eine Gebetsgruppe entstanden. A vznikla modlitevní skupina. Es ist eine Gemeinde entstanden. Vznikl zbor. Und schon dieses Jahr konnten wir missionieren. A už tenhle rok jsme mohli evangelizovat. Es kamen Jugendkreise und es kamen Bibelschüler. Přišli lidé, přišli mládežníci, přišli různé skupiny. Und gemeinsam sind wir auf Märkte gegangen und haben missioniert und gepredigt. A společně jsme jezdili po těch festivalech a trzích. Ich bin eines Morgens aufgewacht. Jednoho rána jsem se probudil. Und hatte gedacht, Mensch, für diese Märkte zu missionieren brauchen wir einen großen Kaffeebus. A říkal jsem si, na tyhle misijní cesty potřebujeme autobus, předělat na takovou kavárnu. Ich habe aber keinen Führerschein für einen Bus. Já nemám řidičák na autobus. Und ich bin technisch auch ganz schlecht. No a technicky to není žádný zázrak se mnou. Ich hatte morgens die Idee. A ráno jsem měl tuhle myšlenku. Leute, am gleichen Abend hatte ich den Bus. Můžu vám říct, toho večera jsem měl ten autobus. Na zdraví. Tak. Leute, Gott tut heute noch Wunder. I dnes Bůh dělá zázrak. Weil ich bin nach dem Mittagsschlaf aufgewacht. Já jsem se probudil po polední šlofiku. Und hatte auf dem Herzen, geh ins Internet. A na srdci jsem měl, podívej se na internet. Ich bin ins Internet. Tak jsem šel na internet. Und dort war neu dieser Bus reingekommen. A zrovna se tam objevil tenhle autobus. Das lustige war, der hat die gleiche Farbe wie unsere Kapelle. A to veselé na tom bylo, že měl stejnou barvu jako naše modlitevna. Ich bin hingefahren, mir den anzuschauen. Zajel jsem se tam na to podívat. Und hab mir sofort gekauft. A okamžitě jsem ho koupil. Und dann haben wir hinten ein Café reingebaut. Dovnitř jsme udělali si takovou kavárnu. Und jetzt fahren wir mit diesem Bus auf Festivals. A s tímhle autobusem jezdíme po festivalu. Leute, wir hatten dieses Jahr schon so viele Gespräche und Gebete mit Menschen in Nordschweden. Podívejte, tohle léto jsme měli tolik rozhovorů a setkání s lidmi ve Švédsku. Und meine Frau ist genauso wunder. A moje manželka, to je podobný zázrak. Wir haben, also zu mir kamen immer mehr Menschen und haben gesagt, Cornelius, wir beten jetzt für eine Frau für dich. A ke mně přicházeli lidé a všichni říkali, my se modlíme za to, aby si našel manželku. Weil du packst das hier alleine nicht. Protože sám to tady nezvládneš. Leute, da ist so viel Arbeit in Schweden. Protože tam je tolik práce ve Švédsku. Und, also es ist unbeschreiblich. To je nepopsatelné. Wir haben gebetet. Wir sind modlili. Und mit dem letzten Team aus Deutschland kam sie. A ona přijela v tom posledním týmu z Německa. Ende Juli. Na konci července. Diesen Jahres. Tohoto roku. Und wisst ihr, was passiert ist? Habe ich das verstanden? Leute, ich lüge euch nicht an. Ja, war nervös. Eine Woche bevor sie gekommen ist, die dann zeitig nicht spielen, bekam sie von ihrem Onkel eine SMS. Dostala od svého strýce SMS. Christina, ich bete für dich. Christino, modlím se za tebe. Und für deinen zukünftigen Mann. A za tvého budoucího manžela. Der Typ wusste nicht, dass sie nach Schweden fahren will. Ale ten strýc netušil nic o tom, že má jede do Švédska. Der zu diesem Mann hatte ich seit 6-7 Jahren keinen Kontakt mehr. A já jsem ho znal, ale už 6-7 let jsme se neviděli. Der wusste nichts. On netušil nic. Und sagte, ich bete für deinen zukünftigen Mann. A napsal jí, modlím se za tvého budoucího manžela. Und sie kam nach Schweden. Přijela do Švédska. Und ich wusste schon, am ersten Tag, das ist die Gebetserhörung. A už asi první den jsem tušil, že to bude vyslyšení mých modlitek. Und dann haben wir uns 5 Tage kennengelernt. A potom jsme se seznamovali. Als sie kam, wusste ich, wie sie heißt. Když přijela, netušil jsem, jak se jmenuje. Und nach 5 Tagen ging sie wieder nach Deutschland. A po 5 dnech odjela zase zpátky do Německa. Tja, 5 Tage sind nicht viel, ne?
Pět dnů to není moc, šo, seznamování. Aber es hat gereicht. Ale stačilo to. Und dann haben wir gebetet. Tak jsme se modlili. Herr, das geht so nicht. Pane, takhle to ale nejde. Ich kann diese Entscheidung so nicht treffen. Takhle se nemůžu rozhodnout. Auch sie nicht. Ani ona. Aber Gott kann Wunder tun. Ale Bůh může dělat zázraky. Sie haben dann mit der Familie gesagt, wir fasten dafür. A ona se svou rodinou se rozhodli, že se za to budou postit. Dann haben sie gefastet. Postili se. Und am Ende der Fastenzeit, a na konci toho období, kdy se postili, wusste sie nicht mehr, was sie machen soll. Netušila, co má dělat. Und dann hat sie ihren Onkel geschrieben. A napsala svému strýci. Der die SMS geschickt hat. Který tenkrát poslal tu SMS. Und ich sage schon nochmal, der wusste nichts. A já ještě řeknu jedno, on netušil vůbec nic. Und er hatte schon die Woche zuvor immer wieder ihr auch geschrieben. A i ten týden předtím jí stále psal SMSky. Völlig verrückt. Úplně šílené. Christina, wenn du gerade über einen Mann nachdenkst, dann beachte Folgendes. Napsali třeba. Kristino, když budeš uvažovat o svém manželovi, pomysli na tohle. Paar Tipps gegeben. A pár tipů. Sie dachte, was ist hier los? Co se děje? Und am Ende der Woche hat sie ihn geschrieben. A na konci toho týdne mu napsala. Und sagt, du Benny, ich muss dir schreiben, was hier los ist. Píše tam, ahoj Benny, musím ti napsat, co se tady děje. Ich war in Schweden, ich habe Cornelius kennengelernt. Byla jsem ve Švédsku, seznámila jsem se tam s Corneliem. Dann schreibt er dir zurück. A on ji napsal zpátky. Volltreffer. Treffa do černé. Ich wusste, dass es Cornelius ist. Já jsem věděl, že to bude Cornelius. Was? Říká, co? Wie geht das? Jak je tohle možné? Er hatte im Gebet von Gott empfangen, dass wir zusammenkommen. On v modlitbě od Boha dostal poselství, že my dva se máme dát dohromady. Und dann hat er gebetet. A potom se modlil. Herr, was soll das? Říkal, pane Bože, na co já s tím? Ich kann mich ja irren. Jako se taky můžu mýlit. Ich werde nichts sagen. Já jí teda rozhodně nic neřeknu. Aber wenn sie sich meldet und sagt, dass es Cornelius geht, dann werde ich das bestätigen. Ale jestli ona se ozve a řekne, že jde o Cornelia Nováka, tak to potvrdí. To jo. Und jetzt schrieb sie ihm, du, ich war in Schweden und so weiter. A tak jsem tedy mu napsala, byla jsem ve Švédsku a tak dále. Und der war völlig schockiert. A on byl v šoku. Und da seht ihr, wie Gott Dinge bestätigen kann. A tady vidíte, jak Bůh může věci někdy potvrdit. Leute, ich lüge euch nicht an. Lidi, já vám nelžu. Wir haben uns entschlossen, nach den 5 Tagen zu heiraten. My jsme se rozhodli po těch 5 dnech se vzít. Weil Gott führt. Protože Bůh vede. Und wenn Gott einen Mut macht, einen Weg zu gehen, dann kann man den Weg auch gehen. A když Bůh vám dává odvahu jít nějakou cestu, tak má celou tu cestu. Tou cestou jít. Dann haben wir angefangen, die Hochzeit zu planen. Tak jsme začali plánovat svatbu. Und wir hatten kein Geld. A neměli jsme peníze. Ich lüge euch nicht an, ihr habt kein Geld. Nelžu, neměli jsme peníze. Dann haben wir uns Ringe rausgesucht. Našli jsme si prstinky. Zur gleichen Zeit bekam er 1500 Euro von einem Bruder. Ve stejnou dobu jsme dostali 1500 Euro od jednoho bratra. Dann hat sie sich Brautkleid gekauft. Koupila si svatební šaty. Und andere Ausgaben. A další výdaje. Wir bekamen 3500 Euro von einem anderen Menschen. Dostali jsme 3500 Euro od dalšího člověka. Wir haben letzten Samstag geheiratet. Minulou sobotu jsme se vzali. Die ganze Hochzeit hat mehr als 10.000 Euro gekostet. A ta celá svatba stála víc než 10.000 Euro. Wir haben alles bekommen. Pozadí, tohle všechno jsme dostali. Leute, Gott tut heute noch Wunder. Bůh i dneska dělá zázrak. Für mich ist mein Leben wie ein Film. Pro mě je můj život jako film. Ich sag's euch ehrlich, mein Leben ist wie ein Film. Řeknu vám to tak upřímně. Můj život je jako film. Aber besser. Ale lepší. Weil Gott Regisseur ist. Protože Bůh je ten režisér. Ich möchte dir das ans Herz legen. Rád bych vám tohle položil na srdce. Hab Glauben an Gott. Věřte Bohu. Wenn du Jesus dein Leben übergibst, pokud předáš svůj život Ježíši, dann wird er dich führen. Povede tě. Einen ganz anderen Weg. Jinou cestu. Und der geht durch viele Schwierigkeiten. A možná to povede přes mnoho těžkostí. Und das verspreche ich dir. A to ti v podstatě můžu slíbit. Denn genauso viele Wunder, wie ich erlebt habe, so habe ich genauso auch Dreck und Elend im Leben erlebt. Protože stejně kolik jsem prožil zázraků a divů,
tolik bídy a těžkosti jsem v životě taky prožil. Und das größte Wunder für mich ist nicht, wie Gott uns zusammengeführt hat. A ten největší div pro mě není to, jak nás Bůh dal dohromady. Oder wie ich die Kapelle bekommen habe. A nebo jak jsem přišel k té modlitbě. Sondern, dass ich in den Schwierigkeiten meines Lebens kein kaputtes Rad bekommen habe. Ale že jsem v těch těžkých situacích svého života nedostal to ksi vadné kolo. Weißt du, wenn du mit deinem Fahrrad einen richtigen Crash hast, když někam s tím kolem pořádně najedete a máte nějakou bouračku, dann brechen alle Speichen. Většinou odejdou všechny špice. Dann ist kaputt. Je to v háji, je to rozbité. Für mich ist das größte Wunder, dass ich in allen meinen Lebenskatastrophen nicht ein kaputtes Rad habe. A pro mě ta výhoda to, že přes všechny ty životní katastrofy, kterými jsem prošel, jsem se to kolo nerozbil. Das geht nur, wenn du Jesus im Zentrum hast. A to jde jenom tehdy, pokud máte Ježíše v centru. Und deine Speichen fest sind. A vaše špice jsou pevné. Dass du in deinen Krisen an Gott festhältst. Že i v těch krizích se Boha držíte pevně. Dass du die richtigen Entscheidungen triffst. Že se správně rozhoduješ. Dass du es nicht zulässt, dass du ein Täter des Bösen wirst. Že nedopustíte, aby se z vás stali činitelé zla. Sondern ein Täter des Guten. Ale aby z vás byli činitelé dobra. Sein geringen treu. Buďte věrní v malém. Ich bin Gott so dankbar, dass mir gnädig gewesen ist all die Jahre. Já jsem Bohu tak vděčný, že mi byl vždycky milostiv po celé ty roky. Und dass ich diesen Weg gehen darf. A že po téhle cestě mohu jít. Ich möchte schließen mit einer Wahrheit. Rád bych to uzavřel s jednou pravdou. Jedes Minus, das ich in meinem Leben erlebt habe, ist heute ein Plus. Každé minus, které jsem ve svém životě prožil, je dneska plus. Und das Wunder kann nur Gott machen. A tenhle zázrak je schopen udělat pouze Bůh. Ich bin nicht froh darüber, dass ich als Kind schikaniert worden bin. Mě netěší, že jako dítě jsem byl šikanován. Aber dieses Minus wurde mir ein Plus. Ale z tohohle minus se časem stalo plus. Wie jede andere schwierige Situation. Jako každá jiná těžká situace, která potom přišla. Und wisst ihr warum? A víte proč? Weil ich dadurch mehr gelernt habe als alles andere. Protože díky těm těžkým věcem jsem se naučil víc než čehokoliv jiné. Ich war in fast allen tschechischen und slowakischen Gefängnissen. Byl jsem skoro ve všech českých a slovenských věznicích. Ich verstehe die Leute. Já těm lidem rozumím. Weil ich gleiches durchgemacht habe wie die. Protože jsem často prošel něčím podobným jako oni. Ich arbeite seit 20 Jahren im kriminellen Bereich der europäischen Motorradszene. Víte, že 20 let jsem pracoval a pracuji mezi motorkářskými gangy v Evropě. Mit Drogenhändlern, Waffenhändlern, Schutzgelderpressern. Jo, to jsou většinou lidé obchodující s drogami, zbraněmi, bílým masem, vyděrači a tak. Ich kann nur mit diesen Menschen arbeiten, weil ich meine Geschichte habe. A s těmihle lidmi můžu pracovat jenom díky tomu, že mám tenhle příběh. Jedes minus in meinem Leben ist mir ein Plus geworden. A z každého minus v mém životě se stalo časem plus. Deswegen möchte ich dir eine sagen am Schluss. A proto na závěr chci říct tuhle jednu věc. Vielleicht hast du schlimme Sachen erlebt. Možná jsi prožil špatné věci. Und du denkst. A říkáš si. Das ist so schlimm, Gott kann mich nicht gebrauchen. Je to tak hrozné, že mě Bůh nemůže použít. Oder du denkst, wenn ich das nicht erlebt hätte, dann könnte ich Gott dienen. A nebo si říkáš, kdybych tohle neprožil, potom bych Bohu mohl sloužit. Das stimmt nicht. To není pravda. Dein Minus soll ein Plus werden. Z tvého minus se má stát plus. Wenn du Jesus nachfolgst, dann wirst du das erleben. Když Ježíše následuješ, potom to prožiješ. Kennt ihr die Josef-Geschichte? Znáte příběh Josefa Egyptského? Wer kennt die Josef-Geschichte aus der Bibel? Kdo zná tenhle příběh? Wer hebt mal ran? Jo, ruce nahoru. No, guck dir mal an. Gott hatte auch einen Plan mit Josef. Podívejte se na to. Bůh měl plán s Josefem. Gott hatte einen Plan mit dem kleinen Israel. Bůh měl plán s tím malým Izraelem. Und mit dem großen Ägypten. A s obrovským Egyptem. Gott sah, dass eine riesen Hungersnot kommt. Bůh věděl, že přijde hlad. Und Gott wollte einen Mann nach oben bringen. A Bůh chtěl poslat člověka nahoru. Der dann die Völker durch diese Hungersnot führt. Který ty národy provede tímhle obdobím hladu. Der das Brot austeilt.
který jim bude dávat příděly chleba. Jetzt guckt mal. A podívejte na to. Das ist doch gar kein Problem, einen Mann nach oben zu bringen. Ale to přece není žádný problém dostat člověka nahoru, na vysokou pozici. Jeder will nach oben. Každý chce nahoru. Aber wer ist in der Lage, da oben wirklich ein Segen zu sein? Ale kdo je schopen tam nahoře být opravdovým požehnáním? Die meisten, die oben ankommen, die nutzen die Situation nur egoistisch für sich selber. A většina těch, kteří se dostanou nahoru, využijí tuhle příležitost, aby se egoisticky obohatili. In Deutschland, wenn Wahlen sind, die versprechen uns immer tolle Sachen. Když v Německu jsou volby, vždycky nám slibí úžasné věci. Und wenn sie gewählt sind, wisst ihr, was das Erste ist, was die tun? A když jsou zvoleni, víte, co je první věc, kterou udělají? Das ist jede Wahl das Gleiche. A každý, při každých volbách je to stejné. Wisst ihr, was das Erste ist? Víte, co je to první? Sie erhöhen ihren Gehalt. Zvýší si plat. Das ist Tradition. To je tradice. Jede Partei macht das. Každá strana tohle udělá. Ja, das ist das Erste, was sie machen. To je to první, co udělají. Schaut mal, Josef sollte nach oben. Josef se měl dostat nahoru. Aber der Weg nach oben führt bergab. Ale ta cesta nahoru začíná cestou dolů. Josef wurde von seinen Brüdern verschlagen. Jeho vlastní bratři ho zmlátili. Er wurde als Sklave verkauft. Byl prodán jako otrok. Er hat als Sklave dienen müssen. Musel pracovat jako otrok. Und dann kam er unschuldig ins Gefängnis. A nevinně se dostal do vězení. Da kann man doch denken, es bringt doch nichts an Gott festzuhalten. A tady si člověk může logicky říct, věřit v Boha nepřináší nic. Ich tue das Gute und der Lohn ist, es geht mir noch schlimmer. Dělám to dobré a odplatou je mi, že je to se mnou špatné. Josef kam ganz unten an. A Josef se dostal až na samotné dno. Aber er hielt an Gott fest. Ale Boha se pevně držel. Und das ist das Element, wo du aufblühst. A to je ten prvek, kde můžeš vzkvět. Das Ziel ist nicht oben anzukommen. Cíl není dostat se nahoru. Das Ziel ist immer Gott. Ten cíl, to je vždycky Bůh. Vergesst das nie. Nikdy na to nezapomeň. Josef war nicht am Ziel, als er oben im Palast ankam. Josef se nedostal ke svému cíli, když dostal tuhle funkci v paláci. Sondern war am Ziel, weil er an Gott festhielt. Ale byl u cíle tam, kde se pevně držel Boha. Dort hast du einen Frieden, der höher ist als alle Vernunft. A tam získáte pokoj, který je hlubší, než si kdo dokáže představit. Dort hast du die Kraft, das Gute zu tun, selbst wenn es dir schlecht geht. A tam získáte sílu dělat dobré, i když se vám daří zlé. Und das ist das, was Josef ausgezeichnet hat. A to je to, co Ježíš, co Josef tam, k čemu se dostal. Schaut mal, als er dort im Gefängnis saß, dann hätte er genug Grund gehabt zu denken, wartet nur ab, wenn ich hier nochmal rauskomme, ich räche mich. Když byl v tom vězení, možná měl dost času si říkat, jestli já se odsadě dostanu, jak já se vám pomstím, jen počkejte. Wenn ich meine Brüder nochmal sehe, die bring ich um. Jestli ještě někdy uvidím ty své bratry, hned je zabiju. Josef wäre genau so ein Krüppel geworden, wie alle anderen Menschen. Josefa to mohlo vnitřně zmrzačit, stejně jako ty ostatní. Tahle situace. Aber er hielt an Gott fest. Ale on se Boha pevně držel. Und er war im geringen Treuen. Byl věrný v mále. Überall, wo er war, hat er ebenso, wie er konnte, das Gute getan. A všude, kde byl, tak jak mohl, dělal to dobro. Und wenn du so eine Einstellung hast, a pokud máte stejný postoj, dann kann Gott dich überall gebrauchen. Může vás Bůh použít kdekoliv. Und von Minus war er plötzlich ganz oben. A z minus se stalo najednou plus nahoře. Und jetzt überleg mal. Zkuste uvažovat. Als Josef das Brot verteilte. Když Josef rozdával chleba. Glaubt ihr, der hat die Gefangenen vergessen? Myslíte, že zapomněl na ty ve vězení? Oder meint ihr, er hat die Sklaven übersehen? A nebo přehlédl ty otroky? Mit Sicherheit nicht. Určitě ne. Weil er selber Gefangener und Sklave gewesen ist. Protože sám byl otrokem a vězněm. Und so wird dein Minus zu einem Plus. A stejně tak se tvé Minus může stát Plus. Weil Gott will nicht nur der High Society helfen. Protože Bůh nechce pomoct jenom té vysoké společnosti. Josef verstand die Gefangenen, er verstand die Sklaven. Ale Josef rozuměl vězňu a rozuměl i otrokem.
Und genauso soll dein Minus zu einem Plus werden. A stejně tak, tvé minus se může stát tvým plus. Vertrau Gott. Důvěřuj Bohu. Sei geringen treu. Buď věrný v mále. Fang an das Gute zu tun. Začni dělat to dobré. Und Gott kann dich zum Segen setzen für andere Menschen. A Bůh tě může použít pro dobro ostatních lidí. Das wünsche ich dir. To ti přeji. Und wenn ihr Lust habt, könnt ihr uns gerne in Schweden besuchen. A máte-li chuť, můžete nás klidně navštívit ve Švédsku. Wir haben da oben Missionseinsätze am Laufen. Máme tam misijní projekty v běhu. Und wenn ihr Lust habt, könnt ihr gerne nach oben kommen. Když máte chuť, klidně nás můžete navštívit. Ich habe ja auch ein paar Bücher dabei. Mám tady pár knih. Die sind alle gratis. Všechny jsou zdarma. Da könnt ihr gucken, ob was Interessantes ist. Můžete se podívat, jestli tam něco zajímavého pro sebe najdete. Da steht auch mein Zeugnis drin in dem Buch hier. Je tam i mé svědectví. Wer kennt das schon von euch? Kdo už ho zná? Ein paar haben das. Da sind 20 Menschen, die aus ihrem Leben berichten, wie Jesus ihr Leben verändert hat. A je tam příběh 20 lidí asi, kteří popisují svůj životní příběh, jak Ježíš jejich životy změnil. Und das ist das Lukas o Bohu, also... Tak, tohle je důkaz Boží existence. Und viele andere Bücher. A mnoho další. Das Beste ist das Buch über Gebet, finde ich. Sám za sebe si myslím, že ta nejlepší je kniha o modlitbě. Das, was da drin steht, das hat mein Leben mit Gott völlig revolutioniert. A to, co je uvnitř, v podstatě způsobilo revoluci v mém životě a v pohodě s Bohem. Das ist das Wichtigste, diese persönliche Beziehung zu Gott zu haben. A to je to nejdůležitější, mít osobní vztah s Bohem.